Sršeň mandarínská. Je to největší sršeň na světě a její jed může člověka dokonce i zabít. Je tak velká, že může lovit i na zemi. V lese jsou i další lovci, ale jen ti nejodvážnější si troufnou na sršeň mandarínskou. Například tahle kudlanka. Sršeň najednou přechází do útoku. Normální verzi, tu nejlepší, kde mi padlo 500x. Ty kráso. Takže to teď zopakujem. Tady mám sršeň jak kráva. What the fuck?